krásky, vítáme vás u dnešního videa. Dneska zase opožděně rozbalujeme Brandnus, protože už to s náma prostě nekamarádi. Nemám nás ráda. Takže rozbalujeme. Tak, začni. Mega pytel strážitná, to víš? Jo, jsou to strážnické bramburky. A je to party balení. Jemně solené. Super, jsou fakt jako obrovský. Super, mám hodně radost. Já taky hodně, že tam je něco slanýho. Přišel jsem dneska z práce a mám hrozný hod. Dobrý jsou. Ty jsou super. Pak tady máme sýrovky, super, další slaná věc. Jsou to sýrový krekly, nečekaně. Jsou to takový ti, já tomu říkám medvíci, takový. Kde máš medvíčka? Já ti ho ukážu. Víš, to je takový medvídek, víš? Tady má ručičky, tady má nožičky, tady má ouško, víš? Medvídek. Já to smrdí. Smrdí, ale je to výborný. Sýrový věci sice smrdě, ale jsou nejlepší. Tohle je tak smrdě vychutná, ale to dobré. Ale to je výborný. To bude těžký boj dneska. Mám tady nějakou pixličku s kávou. Dneska je Azera Americano. Takováhle plechovečka. Tak snad to bude dobrý. Já nevím, jestli to je jako... To je něco jako... Je to rozpustný nebo takový ten lográč? Lográč. Já si taky myslím, že to bude asi lográč, no. Já si to ani nerozdělovalo. Rozpustná, je to rozpustný, takže super, my rádi rozpustný lograče. Super, tak já tady mám Fidorku dorku, mléčná s karamelovou příchutí, je takový pěkný obálek, mám hrozný na ní chuť. Hrozný hlad na ní máš? Chuť, hlad, všechno, já mám, jsem hrozný nenajízený. Zatím to vypadá dobře ten boxík. Jo. Tak protože budeme pokračovat ve stejném duchu. Výborná. Jo, to je fakt jako dobrý. Tak to se jí povedlo, sice to sladký, jak jsem měl, ale je to hrozně dobrý. Jo. Tak jo, beru další. Tak, co se ukrývá tady? Prosím vás, další hoštice, really? Džonská. Máme tady nějakou special hořčice z fíky. To nezní moc lahodně teda. Ochutnávat to teda jako teďka úplně nechci. No já si myslím, že to počká, až ta hořčice nebude. Uvidíme, co z toho vyleze, no. Píše, že se to perfektně hodí k různým typům masových pokrmů, stejně jako do sandwichu. Nějak to nechci dneska dostřičit. Dneska to nechci dělat. Nic. Máma to dneska nechci. Znovu jsem zvědavá. Tak já vytáhnu teda tohle. Ty jsem tě nechala. No já jsem nevěděl, jsem to ani dělat. Takže máme tady krušovice, 12, pivo, světlé, dobré, žatecké, zeskumelo. Výborné, bude se hodit. Myslím, že už jich tam takových asi pět. Nemáš. Nemá. Ne, všechno z toho vypiju, už konečně. Konečně, no, paráda, tak tam mám tady první kousek. A budu tam mít pivo, konečně. Hodí se mi to po práci. Pivečka se vždycky hodí, že? Piva okay. Není nikdy dost. A beru teda poslední dvě věci. A to jsou teda hašlerky, které já jsem už od malička strašně nenáviděla, protože mi to přišlo strašně odporný. Jo, hašlerky. Ale tady jsou nějaký nový a ty mají příchutě. Já myslím, že vždycky hašlerky měly takovou tu klasickou tu... Takovou tu pendrekovou hrusnou chuť, ale já to úplně nenáviděla. Ale tady ty rybízovy mě třeba jako docela lákají. A pak tady máme ještě višňový. Ty mě nelákají, já nemám ráda příchuť višně. Ale ty rybízovy by nemusely být špatný. A možná bych i ochutnala. Určitě. Oni to krásně porýzí, že to je dobře, že to je... Višní. Výborné. Ne, pořád je tam ta chuť. Výborné. Kterou já nesnáším. Výborné, hašlerka jako hašlerka, výborná.
to hodí, bude mi teďka bolí v krku, takže haštlerka ideálně pro ty, co bolí v krku. A mám dvojitou zásobu. Mě prostě ty hašlerky strašně nejedou, už od malička. To je stejné jako hosky. Takže si to vždycky měla prababička a furt mi to nutila a mě to prostě nechutná. Ne, mě prostě tam vení ta, taková ta pendreková chuť. Takový no. Ten černý pendrek. No, no tak ty nemáš rádi černý pendrek. No, nemám, vůbec. Takovou tuhle kořici prostě, vůbec. Mm-mm. Ale kořice je prostě top, je to úplně super, je to bez vaku. Nic, no, není to žená dobrý. Takže tohle byl teda celý boxík. Já jsem konečně napravil se brandu z reputace po minulé dětce. Teď minulý mi se mi vůbec jako nelíbil, protože byl moc přeslazený. A tady je to takový správně vyvážený, si myslím. Já si myslím, že ten box je výborný, protože bramburky na party se hodil a staročeské nebo strážnické, já nevím. Strážnické bramburky výborný, mě hrozně chutné a ostatní věci jsou taky superový, takže já za tenhle box nemám žádnou výjimku. Už je to u mě klasika, že mě to všechno chutná, všechno. Kafe miluju, takže kafe se mě vždycky získá, slaný věc je taky. Haštlerky ne, ale všechno ostatní je super. Já myslím, že boxík se tentokrát úplně super vypověd, je takový vyvážený, tak to má být. No a my se sami těšíme zase u dalšího videa. Mějte se krásně, se příště, ahoj! Čau!